dnešní utkání se určitě muselo líbit. Myslím si, že zápas měl své kvality. Co se týče pohledu z naší strany, tak si myslím, že první půli jsme hráli velice dobře. Měli jsme tam jeden neuznaný gól, tři opravdu 100% šance. Měli jsme tam 20 minut tlak na konci a bohužel z toho jsme nic nevytěžili. To se nám stalo osudným, potom soupeř nás z ojedinělý akce potrestal, dostali jsme gól, dotáhli jsme a pak jsme dostali druhé a na to už jsme bohužel nestačili reagovat a začali jsme hrát něco, co neumíme a soupeř nás trestal. Z mýho pohledu si myslím, že 4-1 až moc krutý vzhledem vývoji toho zápasu. Tak samozřejmě převládá radost, vyhráli jsme poměrně velkým nebo větším rozdílem. Musím přiznat, že v první půli jsme měli štěstí. Trošku nás rozhodilo to, že brzo musel odstoupit Pavel Šultes pro zranění a chvíli, nebo v podstatě až do konce poločasu, jsme se s tím neviděli rady a neměli jsme vůbec úplně střed, využívali toho a měli jsme dvakrát nebo třikrát velký štěstí po centru ze strany, kdy víceméně jenom jejich nešikovností, když to řeknu takhle, nedali gól téměř do prázdní brány, jednou nad, jednou vedle. A tam jsou mě velký štěstí. V opůli jsme si něco k tomu řekli, trošku jsme to posunuli víc nahoru, aby jsme byli nebezpečnější. Prostřídali jsme a myslím si, že za druhý poločas jsme to zasloužili. Padly krásný góly na obou stranách, oni pěkná střela, my krásný góly a vzhledem k průběhu druhého poločasu myslím, že vítězství budou naprosto zasloužený. Tak nervozita, pro mě je hezký pocit, že mám na koupaninu 25 bodů, tak s tím jsem sem přijel, takže jestli vyhráli pohár dobře, tak v pořádku, byli šťastnější asi, neříkám, že lepší a přeju jim to, takže v podstatě double by byl pro nás třešnička na dortu, ale pro nás vůbec je zázrak to, že jsme měli to, že vlastně máme 17 bodů náskok 3 kola před koncem a jsme přeboru první, což je zázrak. Vzhledem tomu, s jakým ústem hrajeme a jestli dneska tady někdo byl, tak určitě tady obraz, proč jsme nešli do divize, asi tady viděl, protože trošku nemáme na to, aby jsme si myslím hráli něco vejš, ale v podstatě nám to ukázalo zase něco a my podle toho zase musíme zareagovat a zlepšovat se. No. Doma jsme prohráli Smolně první kolo dvouma polovlastníma golama, když jsme vedli 1-0. Na újezdu nám to neúplně sedlo, ta jejich malá umělka je pro nás prostě problém. Proto jsem se těšil, že půjdeme na větší hřiště na trávu a věřil jsem, že rychlostně na tom budeme líp a myslím si, že se to i potom potvrdilo, že jsme byli čím víc ke konci zápasu nebezpečnější a nebezpečnější. Takže motivace velká, jsem rád, dopadlo. Podívejte se na Třeboradice, první suprový mužstvo, letos pomaličku ještě nejsou zachráněný, ten osud může být klidně i náš, takže já si nedělám žádný ideje a říkám proto možná, že jsme někoho zklamali, že jsme do té divize nešli, ale já si myslím přesto, že prostě nejsme na to připravení a byl by to pro nás ještě horší a otrávili bychom i ostatní lidi kolem, takže pro mě ten Přebor, i když je to umělka, vím, že to někomu vadí. Bohužel my tam hrajeme, my jsme si to nevybrali, teď bude nový povrch, je tam závlaha, bude nový povrch, 7 cm tráva bude nová, takže aspoň trošku se to zlepší. No. Změny v kádru samozřejmě řešíme, nechceme usnout na Vavříně, chceme kádr posílit, protože teď v průběhu hra jsme dopláceli na to, že jsme měli velkou marotku, v jednu chvíli nám chybělo dokonce 10 lidí a bojovali jsme na dvou frontách s Ačkem i Bčkem. Nakonec tak nějak jsme to uhráli, Bčko pravděpodobně se nám povede dotáhnout do konce postup, Ačko, jestli skončíme 4., 5. asi je mírný zklamání, jsem pomyslel, že minimálně 3. by se být chtěli a měli, ale jak říkám, asi to rozhodl ten zápas v Kralovicích nakonec, který jsme nezvládli, jeho konec jsme nezvládli a tím už se tam nahoru asi pravděpodobně neostaneme, takže tam je malý zklamání, že jsme chtěli být vejš a uděláme všechno pro to, aby jsme kádr doplnili a příští rok byl ještě úspěšnější. Tak v podstatě oznámili nám dva hráči, že končej, takže samozřejmě hledáme náhradu, aspoň minimálně 3-4 hráče musíme přivést. No.